ať sem pozvu známou, výbornou českou umělkyni Lénu Brauner. Dobrý večer. Talentovaná a především svá, tak by se ve stručnosti dala popsat malířka, která různými technikami zachycuje na plátně slové pohádkové krajiny a zabydluje je své názvy. A Z-Quiz Rules! Byla jsem v AZ-Quiz jako otázka. Chcete na malířku dát? Těžká otázka. 17. Tak. Já jsem Léna Brauner. Žiju minimálně dva životy. Dělí se většinou střídavou péčí o moji dceru Jasmínu. V střídavé péči s Jasmínou právě veškerý čas s ní. Skoro. A to je ona. Gopníček. A teď přijde zlatý zoubek na mléčný špičák. Zítra se s ní uvidím po 14 dnech, protože byla u tatínka a teď konila na hory. Já trpím takovou obsesivní poruchou, že kdykoliv najdu něco rozlitýho, nebo nějaký zbytky jídla, nebo vlasy, nebo jako víceméně úplně cokoliv, co vypadá zprvu jako bordel, tak se bavím tím, že to předělávám do obrázků, které jsou takový rozpoznatelný, protože už je maluju 10 let a vlastně s vizuálem těch věcí se mi například tady podařilo s touhle fotkou obkružit napříč celý svět a ještě podle mě tak 6000krát, protože se stala virálem. Virály máme rádi, podle mě tady trošku popletli jméno, ale to nevadí. A vlastně se stalo, že se to mělo jako úplně přes nějakých 100 milionů shares jako napříč celým světem. Bylo to hrozně zvláštní pocit. A tuhle fotku jsem dala z toho důvodu, abyste viděli originální velikost obrázku, který normálně maluju. Je to formát 150x100 a vlastně potom z nich dělám takovýhle plakáty, který prodávám na internetu na svém e-shopu, který se bude brzo přejmenovávat na lenabrauner.com. A tohle je moje poslední výstava, což pro mě byl naprosto výborný bizár, protože jsem měla pronajatý mánes za menšny na Instagramu, kde jsem menšnovala vánoční lemarket. A dozvěděla jsem se o tom, že... A tady, abyste pochopili jakoby velikost, tak jsem vám dala na srovnání krabičku od cigaret. Jsou teda krátký, tak to možná trošku mate. Děkuju, Léno. Já jsem zvolila větší formát z toho důvodu, že jsem si řekla, že vlastně tři obrazy budou stačit na celý mánes. A že vlastně ty tři obrazy udělám z odpadků. Tohle je obraz 220x150, malovaný logrem od kávy, který jsem brala z mé oblíbené kavárny. Tohle jsou veškeré linky dělané z kořápek od vajec. Když jsem prezentovala tenhle obraz v Mánesu, tak místo názvu, pod ním byla petice za volný chov, teda proti chovu v klecím. A tohle jsou vlasy, lidské vlasy. Úplně celou výstavu jsem připravovala v gumových rukavicích, protože to byl fakt velký ekl.
trička fakt smrdily jako pukavce a vlasy byly... Takhle vypadala celková seda. A takhle vypadala ta instalace a vlastně pod těma obrazama byly papírový tašky s tím bordelem, který jsem nepoužila na to malování. A to bylo předtím, než jsme otevřeli druhý den výstavy v Mánesu. Venku stála fronta lidí, koukali se na mě jak na blbnu a pak jsme blbli společně. Moje dcera stojí u plakátů u merchového stánku v Mánesu. No a celou... Pak si musela uklidit. V rámci sociálních sítí tohle je to, co mě baví, takže Instagramem se neživím, Instagramem se bavím. Vlastně většina Insta stories, který dělám, tak buď jsou z uklízení, nebo z dělání naprosto normálních přirozených aktivit. Nový projekt s Jiřím Burianem chystáme moji solovou desku, protože po 10 letech, já si myslím, že tam bude ukázka. Jiří mi jde Tak, to byla ukázka z nového alba. A bylo to opět formát Insta Stories, který prostě je mou nedílnou součástí, protože žiju napůl virtuálním prostorem. A tohle je podpis na plakát, který si můžete dneska večer dopřát, protože jsem sebou vzala pár plakátů a rozložím je u nějakého stolečku vepředu. A děkuju vám mnohokrát za pozornost.